Broliki, to ga gumovi. Aj proravat hračkarstvi. Ne. Já když si vzpomenu. A ty rohlíky, co bývali dřív, když ještě pekaři měli péč. A ráno v 6 hodin čerstvý rohlíčky křupali. Na desátku čerstvý rohlíky křupali. Ještě odpolední rohlíky byly ve 4 hodiny čerství. A noční rohlíky taky křupali dědo. No, ještě ho podporujte, klacka. Takhle jsem mluvit s dědečkem? No.